Ahoj kamarádi, netrpělivost mě dohnala k natáčení dalšího videa a vy jste si stěžovali, že jste neviděli prince Aslana, tak tady ho máte. Už je zase se mnou. Včera běhal po zahradě, tak jsem ho u toho nechala, ale dnes je škaredě, takže řádí doma, že ano. Na začátek zase opravím jeden přeřek z minulého videa. Mluvila jsem tam o body mass indexu a je to teda hmotnost v kilogramech děleno výška v metrech na druhou. Já jsem tam řekla nějakou hmotnost v metrech na druhou, něco takového. Vy jste si to většinou přebrali, ale děkuji mému bratrovi, že mě na to upozornil. To hlavní téma dnešní budou Vánoce, protože už se nám to blíží a Vánoce jsou takové období dárků a setkávání. Takže jsem vymyslela hned 2 projekty, které bych ráda realizovala. Ten první jsou dárečky. Myslím si, že by bylo pěkné, kdybychom si navzájem vyměnili adresy. Buď je můžete poslat na můj e-mail rav2.katka@seznam.cz. Je to ro.katka@seznam.cz. Mám to i na stránkách, nebo mi pište na Facebook, nevím kam ještě, jakkoliv se mnou dokomunikujete, tak mi to tam napište. Ta představa je, že by každý napsal svou adresu a udělali bychom u závěrku třeba někdy 15. prosince, nebo tak, abychom měli jistotu, že to tam dojde. A potom já náhodně spáruju různé adresy a pošlu vám je, na kterou adresu máte posílat dárek. Ten dárek si představuju jako úplnou maličkost, třeba něco dobrého, co doma uděláte, nebo nějaká radůstka. Něco takového vyloženě jenom pro radost, aby to nebylo moc drahé. A tady ten dárek byste vlastně posílali neznámému člověku, jenom tak, abyste mu udělali radost. Můžete mi napsat taky, protože někteří jste ze Slovenska, jestli chcete ten balíček posílat jenom na Slovensko, nebo i do Česka, a i naopak Češi, jestli chtějí i na Slovensko. Ono je to tam totiž takové trošku komplikovanější. Když jsem minule posílala balíček na Slovensko, tak z toho vyplňování jsem měla hrůzu. A taky mi napište, jestli chcete poslat jenom jeden dárek, nebo 2, 3, 10, kolik budete chtít těch dárečků posílat a já vám ten počet adres potom náhodně vyberu, aby každý něco dostal, aspoň jeden. A potom mě ještě napadlo, že bychom někdy na začátku prosince mohli udělat takové předvánoční setkání, tady u nás někde na Moravě, nejlépe v okolí Zlína. Já nevím, odkud jste vy Moraváci, nebo jestli by chtěli přijet i nějací Češi, že bychom si pronajali nějakou místnost, nebo kdybyste měli vy nějaké prostory, kam bychom se mohli naměstnat, tak bychom se tam všichni sešli, udělali si hezký den nebo večer, nějak bychom s tím přespáním si ty lidi namačkali k sobě domů nebo podobně. Radši bych byla pro ten Zlín, ale kdyby vás byla drtivá většina někde na severní Moravě, tak pojedeme třeba k Olomouci nebo tak. Takže mi taky napište, kde byste to setkání rádi udělali, kam jste až ochotní jet. Myslím si, že by to bylo fajn. A napište mi tedy, kdo byste o to měli zájem. A asi v tom prvním týdnu v prosinci bych to nějak udělala. Takže bychom se spolu seznámili, popovídali si. Myslím, že by to bylo super. Nejenom o té syrové stravě, ale i tak o životě, co máte rádi. Určitě bych vzala i prince. Že ono, panička je špinavá pořád a já se chci mazlit, jsem tu zavřený. No. Takže pokud byste měli zájem o nějakou takovou věc, tak byla bych moc ráda vás uvidím. Děláte mi totiž pořád velkou radost a po tom internetu je to takové neosobní trošku. Moc ráda bych vás poznala. Takže tyhle 2 projekty bych ráda realizovala, pokud budete mít zájem. A zasílejte mi teda adresy, tu účast mi potvrzujte, pak to nějak shrnu. Ty dárečky by byly asi tak kolem toho 15. prosince,
aby to stihlo dojít někdy kolem těch Vánoc, abyste to měli pod stromeček. A asi to setkání bych uzavřela někdy kolem 1. prosince, nebo možná dřív, uvidím, jakou budete mít snahu a zájem. My se s vámi loučíme tentokrát. Mohl bys říct něco hezkého, třeba nějaký ňaf. Ňaf. Ty umíš udělat krásný ňaf. Nechce udělat ňaf. Tak třeba příště ho donutím, aby na vás udělal ňaf. Tak se těšte, příště možná bude ňaf.